Poslední době docela dost lidí chce být docela dost úspěšných streamerů. Stačí se jenom podívat občas na stránku Twitche a v jednu samou dobu je tam nespočet lidí, co se snaží streamovat. Jo, já se mezi ně taky občas trošičku jako řadím, ale fakt jenom občas, když tak dole popisku videa máte můj Twitch. Nicméně ale v té dnešní hře se já budu snažit být konečně pořádným profesionálním streamerem. Vidíte lidi u hry Streamer Life, ve který se stanu ne že streamerem, ale streamerkou. Můžeme si vybrat až ze 4 možných variant nějakých holek. Já to vidím jako klasika, prostě jako, že budu asi takováhle holka s takovýmhle krásným růžovým ohonem. Dáme si samozřejmě nějaký jméno, takže dáme, že Vendalína bych dal, ne? Vendalína, již máte to jméno tam, toto písmeno, ježišmarja. No a dáme Go Live a je to jednoduchý. My tady máme prostě takovýhle simulátor, ve kterém my se staneme prostě takovouhle nějakou streamerkou a budu se snažit právě oslovit lidi, vydělávat na tom peníze a jo, uvidíme, jak to dopadne. Samozřejmě lidi, pokud se vám bude velký líbí, hoďte tam samozřejmě to like, budu za to strašně moc rád a jdem se do toho vrhnout. Tady na začátek máme jakoby věci, co vlastně by o nás ty lidi mohlo zajímat. Takže vlastně my musíme říct, co přesně jako jsou naše zájmy, koníčky a podobně, takže pojďme tam teda něco naházet. Dá bych tam samozřejmě asi teda dog lover, ano, to pejska máme, že jo, Miu. Dá bych tam třeba cooking, to by možná taky šlo, mohli bychom tam dát jogu, budeme dělat yoga challenge a podobně, to by mohla být sranda. Movies, music, nevím, astrology, i ten surf bychom tam mohli dát a asi jako stačí, no. Teďko tady prý naši followři chtějí vědět, jakým influencerem prý právě jako budu. Takže budu lifestyleovým influencerem nebo entertainment. Já budu entertainment, já nechci být ten lifestyle, vidím, nikdy se nějak moc extra nebavilo. A tohle to byl prý náš první stream. Super, za první stream získali jsme za nějakých skoro 120 followerů, to je dobrý. Tím pádem pojďme do dalšího levelu a jo, získal jsem rovnou nějaký hned první peníze do začátku, takže docela podle mě dobrý. Ale teda jako vypadá to zatím velmi dobře, mně se hrozně líbí jako ta grafika a všechno možný iž má. Tohle to vypadá fakt jako divně. Zvlášť, když tam i něco nadskakuje, no to je jedno, radši to řešit nebudu. Pojďme si ale vylepšit teda barák, na to jsem fakt hodně zvědavý, jo, byt. Pojďme si tady teda dát nějaký jako jiný věci, koukám, toto je teda jako nějaký ty, nějaký koberce za peníze, to teď tady kupovat nebudu. Tady můžu dát třeba podlahu si vylepšit. Něco tady s počítačem třeba, ok, jako židli si můžeš vylepšit. A to je asi tak jako zatím všechno, zatím nic jiného tady jako není, no, což je škoda. V tom případě pojďme na druhý den. Máme tady teda druhý den, kde tady jsme tady něco. Co to je? Ježišmarja, my jsme si stáhli prej nějakou randící aplikaci. No tak jo, tak pojďme teda randit. Ježišmarja, to fakt ne. No to je taky fakt ne, kámo. Ježišmarja, co to je za objevy? Mark Franco, jo? It's a match! Oh nice, takže jo, nějakýho hezkýho kuka jsem teda získal díky. Pack i pillow, co? No počkej, on prý ten náš týpek, kterýho jsme jako volajkovali, že ho máme rádi, tak prej, že před našima dveřmama, pack i pillow, co to znamená, jako že si mám jako zabalit, nebo jako, nevím, jo, aha, takhle, vtf, jako že ho mám jako fláknout, co to jako sakra, moc jsem nepochopil teda. Ale získal jsem 140 followerů, takže za mě jako dobrý, hlavně jsem získal další peníze. Jako kámo, kdybych získal tolikhle followerů a zároveň i tolikhle peněz. Tyjo, to by bylo opravdu dobrý, to bych fakt bral. Že já už to úplně spíš vidím, že ona jako ta holka není Twitch streamerka, ale že je to spíš streamerka asi na TikToku. Jak to tak teda jako vypadá, protože už na ty pózy, co ona tam dělá všechno, to fakt vypadá jako, že ta naše holka je má TikTok streamerka, jednoduše. Taky můžu si dokonce upravit tu naší holku, ježišmarja, hele, ještě kratší podprdu, no jasně, to prostě zabere, že jo, no malka, musíme si dát takovýhle věci, prostě jako, jinak jako nezapůsobíme, dáme si třeba i sukni, jo, wow, můžu ještě kratší sukni, nebo co takový, jo, sukně s rozparkem, ok, to by možná mohlo zaujmout, že? Bože můj, ok, tak jako, to jsem třeba nečekal, že tady budeme takovýhle jako věci dělat. Nicméně dokonce si můžu i přehodit i holku, jasně. No, já to vidím jednoduše. Dáme si tohle, až je to taky, no, dáme tohle, ano. A dáme si sukni a bude to podle mě lepší, jo, protože aspoň bude něco vidět, že? Pokud si zatím teda nic jiného teda zase upgradeovat nemůžu, takže na to asi kašlu. A pojďme se mrknout teda na den třetí. Schválit, co se bude dít ve třetím dnu v našem třetím streamu. Ježišmarja, bude pravda nebo úkol. Jaj, ok, jdeme teda tady točit takovýmhle spinem. A co to bude teda tentokrát? Mystery? Ok,
Ježma, kam to až vidím? Otevřem obálku, co tam teda bude? You gotta dance, feel the beat and show your moves. OK, prej úkolem je, abychom teda tancovali. Tak, dance hardcore. Ježišmarja. Ježišmarja, OK, počkej, takže já mám takovýhle jako pózy dělat, jo, nebo co to sakra. Teďko, jasně, já vždycky do toho musím teda nějak jako ťuknout, jo. Ježiši Kriste, to je... Kámo, já jsem tak rád, že jsem nikdy v životě nebyl, kámo, TikTok streamer, protože to je fakt divný, já nevím, mě to fakt přijde totálně divný. Pojďme teda pokračovat samozřejmě dál, tak uvidíme, co se bude dít schválně, jako, fakt jako, ne, že ne, ale začíná to být docela dost jako divný simulátor TikTokera, ale uvidíme, třeba se to ještě rozjede, třeba budeme hrát i nějaký hry, těžko říct, hele. Pojďme teda na den pátý, jo, schválně, co tady tentokrát teda budeme mít, už teda máme, koukám, že 63 lidí live, jo. Na začátku, dokonce 108 tady koukám, na začátku jsme měli 20 a teď už je 129 kam. Wow, to je hustý. OK, pojďme si objednat nějaký jídlo. Co si vezmeme? Něco to, jako, ne, vezmeme si něco, jak to říct, zdravého, jo, to jsem měl na mysli. Dali jsme si něco zdravého, doufám, že teda ty lidi budou taky jako nadšení, že takový, ježišmarja. Nějaký kluk hezký, co? Tady vypadá hrozně hezky. Co budeš dělat? Try to impress him. Ano, zapůsob na něj. Jako vážně. Vážně jsem zapůsobil, nebo chtěl zapůsobit tím, že prostě budu vrtět zadkem. Jak jste se měl legraci? No, tak prej jsme ho asi spíš vytěsili. Vůbec se teda reálně nedivím, ale aspoň nám to přidal nějaký ty nový followery. Docela divný, že jo, co si budeme, no dobře, pokračovat dál, den číslo 6. Pojďme teda na nějakou dovolenou, ona teďko říká, že se nevybírá dovču, takže pojďme si vybrat nějakou dovolenou, kam bychom mohli jet. Samozřejmě bych to viděl někam, kde je strašně hezky teplo, přece jenom v dnešní době, když je jako zima, ještě furt máme tady jako zimu, že jo. Tak pojďme si vybrat třeba Bahamy, jo, Bahamy ty budou úplně totálně nádherný, samozřejmě jsme mohli vybrat i třeba právě Řecko, ale Bahamy si myslím, že by byly daleko lepší. Pojďme si zabalit. Zabalíme si tím stylem, že tam takhle naházíme teda věci. Jasně, tohleto a ještě činku. Tu si taky vezmem. A myslím si, že jsme úplně kompletně ready na to odjet na dovču. Kámo, mám $600, ale ne, že ne, na to, že jsme teda odjeli na dovolenou, takže jsme zase zpátky doma, což je docela divný, no, co si budem. Pojďme se mrknout na to, jestli si nemůžu koupit nějaký věci nový na sebe. Kámo, $600 třeba tady tohleto, to vypadá celkem ale cool, to se mi fakt líbí. Za $600 kupuju, nazdar, máme nový věci aspoň na sobě, takže dobrý. OK, pojďme teda samozřejmě být zase live, zase vidím úplně totálně až já nevím, do krku. Dobře, prejže, cože, pozveme naší nemesis, what? Jakože nějakou holku, jakože a proti sobě půjdem, jo? Velmi pěkně, takže musíme jít teda nějak naštvat. Tohoto? Jo, tě možný mít docela dost naštvu, pěkně. Vždycky jakože jí musíme říkat nějaký věci, co jí prostě naštvou, no. Jako, nedivím se. Ještě něco? Why are you so ugly? Ano, proč jsi tak hrůzná? Pěkně, ještě potřebujeme něco, ještě něco. Má, to je hrozně jako, ten čas nějak ubíhá, nebo ty HPčka. Your mother was hamster? Pěkně. Dobře jsem jí naštval. A vyhráli jsme. A co ten týpek vzadu? Jako, ten je úplně to tak mimo, nebo co? Jako, jak to mám chápat? Fakt nechápu. A získali jsme prostě další 310 followerů, takže docela dobrý. A máme, jak koukám, za chviličku asi dělat nějaký hacking stream. OK, možná si to vyzkoušíme nebo ne, já nevím, jak to mám třeba přehodit, ale nevadí, pojďme na devátý den, jo. Pojďme na devátý den, devátý stream, uvidíme, jak se nám bude dařit. Ježma, a zase to, máme tady ten truth and dare, takže samozřejmě zase tady máme, že pravda nebo úkol, nebo jak se to tady říká v češtině, pravda. OK, tak jdem říct pravdu, no, tak schválně, co tam teda bude, uvidíme, jsem teda celkem zvědavej. A co je naším největším tajemství? Co? Snědla jsem své dvojče, no vy víte kde. No to říkat nebudu. Takže dáme, že políbili jsme holku. Jo, to je naše nejlepší, no největší tajemství. Tak jo, vypadá to, že great stream, že by to bylo dobrý. Kámo, 427 nových followerů, pěkně. A teďko jsme by the way měli i peak, že jsme měli 480 lidí na streamu, to je fakt hustý. No a nečekal jsem, že dáme takovýhle velký peak, ty jo, fakt pěkný. Hlavně doufám, že třeba i dneska bychom byli schopni dát třeba jako
tu tisícovku sledujících, to bychom možná mohli dát, uvidíme, jak to dopadne. Ježišmarja, trading fidgets, co to sakra znamená? To je zase nějaký nový trend, nebo co to je? Kurňa, ok, takže vůbec třeba vůbec nevím, co go, jo, tak dáme, že accept, nebo trade to win. Jo, počkej, já mám tradovat, takhle. WTF, počkej, jak tam dám tohleto. Pro nás je to špatné, want more, já chci víc. Dej mi víc. No šup, ještě. Dej mi víc, ještě. Přihazuj tam ty věci, dělej. No tak jo, tak to přijmem. Pro nás je to docela dobré. Dobré, děkuji. Nevím, jestli jsem udělal bad trade nebo dobrý trade, ale vůbec nevím, moc jsem nepochopil, co to sakra jako bylo, no. No jestli teda koukám, že 580 lidí jako v píku, no, zatím teda moc na tisícovka tam nahoru nejde, no, což je docela dost na prd. Den číslo 11, tak pojďme se na to mrknout, co budeme mít zase koukám, teda na tom streamu. Is being born day, piercing challenge? To jako, že si budeme dávat jako piercing buď do nosu, nebo do toho, do obočí, bože? To fakt nechceš, 912 lidí by the way na streamu, jo, což je hustý. Hele, tak si dáme do nosu, jo, why not, prostě zkusíme to, jo, piercing challenge a whoop, ježišmá, to musel bolet, kámo. Ježišmá, tak to je hnus, to se dám spíš teda tohleto. Já moc teda tyhle piercingy moc nemusím, jako, mě se moc nelíbí, se přiznám. 912 lidí, což je na jednu stranu docela dobrý, že jako už jsme se skoro dostali právě k tý tisícovce, tak uvidíme, co bude dál. Žádný nový věc si tady teda plus minus teda jako nemůžu upgradeovat, což mě teda celkem štve, tak se to teda do budoucna nějak odevře, ale uvidíme. Pojďme teda na další stream, den číslo 12. Tak schválně, co se teďko děje? Ježišmarja, někdo je v baráku a prej, že se tam jako chce asi něco ukrást, to je hodně špatný, takže lock the door. Jo, jdem zamknout barák, schválně, jo, barák, náš byt, jo, zamknem. Takže dej tam takhle klíček. A otoč to. Dobrý, mám zamknuto. Takže by to mělo být snad v pohodě a snad to dopadne dobře. 928 lidí. Oh, on je tam. Ježišmarja, on je prej největší fanoušek a prej chce od nás pusu. No ne, prostě zmaďo. Boom, pořádně, yes. By the way, měli jsme tam 1300 lidí, což už je hodně hustý, protože ty kráso, takhle jakože jsme úplně jako vybouchli, to je velmi dobré. Jakože celkem čumem, takže vidím to asi na 14. den a pak bychom to asi dneska už skončili, schválně jsem zvědavý, co se bude dít ten 14. den, schválně. Takže, it's time to pop some fidgets. Ne, už zase, ježišmarja. Popit třeba ne, že ne, vůbec totálně nechápu jako trend. Lidi, můžete mi to vysvětlit, co je sakra z tohoto za trend, ten popit, já to prostě nechápu. Úplně totální kravina mi to teda přijde, no já nevím. Nic, já bych to asi viděl lidi na to, že to asi ukončíme, doufám, že vám videjko líbilo, pokud jeho ty like a... Jo, hele, uvidíme se když tak někdy příště, protože... Asi se mi prostě dobrý TikTokovej streamer nebude. Uvidíme se zatím, čus.